eLife Editor. eLife Editor vám dovolí udělat víceméně všechny věci tak, jako kdybyste ovládali přímo pult. A taky slouží k detailnímu nastavení věcí, které se na pultu nedělají zrovna jednoduše. Pro případ, jako základní věc, vždycky je nutné, skoro na každé akci, si změnit názvy těch vstupních kanálů, aby odpovídaly skutečnosti. Takže tady na levé straně je kolonka Setup Mode, která je buď off, vypnutá, nebo má možnost strip, IO, a nebo color. Když si vyberete možnost color, vyskočí vám takovéto okýnko. Ve kterém, když si zvolíte nějaký kanál, můžete měnit jeho barvu a jméno. Pokud změníte barvu, napíšete jméno a zmáčknete Enter, automaticky to skočí na další kanál. Takže změna jmén je hodně rychlá a snadná. Takže toto je základní nastavení přepsání popisku na pultu a změny barvy podsvětlení displeje. Takže pomocí Setup Mode zvolíme Color, vyskočí nám okýnko, do kterého budeme zapisovat, musíme vybrat, který kanál chceme změnit, změníme mu barvu a změníme mu název. Možnost změna stripu. Tady v horním rohu, v horním levém rohu vidíte, že jsou tady možnosti IP, Mix, DCA, FX, Surface a Custom. To jsou takzvané stripy, které vám umožňují jednoduše výběr libovolného kanálu. Pokud zmáčkneme IP, otevře se nám okno se všemi vstupy, které máme k dispozici. Pokud zmáčkneme mix, otevře se nám okno se všemi mixovými sběrnicemi, které máme k dispozici. Pokud otevřeme DCA, otevřou se nám DCA mixy. FX jsou FX sběrnice. Surface je jako kdyby napodobení toho, co máte na pultu. Je to rozdělené na levou banku, střední banku a pravou banku. Každá ve čtyřech vrstvách, takže úplně stejně jako na pultu. A potom je tu custom strip, kde si můžete sami udělat svoje vlastní rozložení nejpoužívanější faderu. Co je ale důležité, a často je to potřeba, si nějaký vstup, který by byl utopený na mix racku někde hodně dole, třeba ve vrstvě D nebo E, ale my bychom ho chtěli mít na té první vrstvě toho Surfaceu, tak to můžeme udělat velmi snadno. Pokud si otevřeme okno, které nám zobrazuje vstupy, co znamená IP, a máme otevřené okno, které zobrazuje Surface, tak v levém spodním rohu si v Setup Mode vybereme Strip. A teď už to funguje stylem drag and drop, přetáhni a pust. Takže já vím, že třeba chci mít v horní liště CD přehrávač, který mám ale zapojený ze zadu na pultu do portu C1. Tak já tu C1 vezmu a přetáhnu si na layer A. Přímo na tom Surfaceu, to samé udělám z C2, takže je to ve stereu. A teď na tom základním nastavení v bance levé ve vrstvě A na pultu mám vedle kytar, baskytar, kláves i CD přehrávač.
který ovšem není zapojený do v mixreku, ale je zapojený zezadu na pultu. Takže toto je strip. Pomocí stripu můžeme měnit rozdělení faderů jak na pultu v Surface nebo v custom stripu. Další velmi příjemnou věcí je, když máte sebou eLife na akci, ale nechcete, aby vám RTA analyzér zabíral obrazovku na Surfaceu, tak úplně stejná je se všema datama. Bude tady ten real-time analyzér vám fungovat na počítači, když vpravo nahoře zmáčknete tlačítko Meters RTA, otevře se vám stejná obrazovka, jakou byste dostali na Surfaceu. Zmáčknete RTA a uvidíte 31 pásmový třetinooktávový real-time analyzer, který je krmený ze sběrnice PAFL, takže pokud si zmáčknete PAFL na pultu a budete tam mít nějaký signál, tak se vám tady ukáže 31 pásmový real-time analyzer.